Manuál zralé ženy je soubor povídek o rodině, o lásce, o ženách, o mužích. Řekla bych, že tahle kniha je určena všem ženám zhruba tak od 12 do nekonečna let. Ona se to jmenuje Manuál zralé ženy. Ale já si myslím, že právě každá žena zraje zhruba od těch 12. I když teda musím přiznat, že můj muž na ten výraz zralá řekl, že to slovo mu připomíná sýr zralý, u kterého je nejvyšší čas ho zkonzumovat.